Hlem! Hlem! Dobře, dobře. Pojď, Tome! Střelba! Je tam! Hrajte! Furt hraj! Pojď, pomoct mu zpátky, pomoct mu! Pomoct mu! S Kubou! Tak, do lajny, do lajny! Tome, pojď jim pomoct! Dobře. Pojď, sám jdeš! A sílej, go! Jo, na sílej, dobré! Hraj furt, to je jedno! Hraj! Jmen holeček! Hlejda! Pojď, já a do strany, Pavle, do strany! Pojď, dávej to do strany! Kuba, dávej to do strany! Ne! Nehlavičkuj pořád, jdi si to naprosá a dolů. Jdi do prostředka. Hrábě. Neboj se, Tomáši. Zvedni hlavou! To, hrábě! Pavle! Pátí, musíš! Ne, to vaše, že a nabíhuj před bránu. Do branky, zvedni hlavou! Zaber! Kaši, neuhybej tomu míči! Jde, kam letíš? Jdeme! Jdeme k balónu! Jdeme k balónu! Pořád! Sám do brány! Už! Tady se tebou nesmí zůstat hrát! Dobře, pojď, Tomášky. Kluci! Obrana Slavia byla přes důrazu. Dává další gol, je to 6-0. Zvedni hlavou! Už! Zvedni hlavou! Pojď, bude hrát! Balon, balon, Jirko, balon. Potáhni to, pojď. A dávej, zvedni hlavou. Ty jo. Podhraj. Hraj furt. Máš pravou nohu teďka. To znamená, že brání. Obsaďte si, Tomáš, ty. Hrajovo. Jirko, obsaď si. To mají do na zadní teď spíš. Tak. Dobře. Jdi s ním, Jirko, jdi s ním! Zvedni hlavu! Dobře, Tadáši, dobře. To mají do Dimu, a do volnýho! Čouvej, Karle, máš tam bez bičko, ne? Dávej to! Podívej se! Bojuj, podívej se, hele! Jindo! Jindo! Karle! Kričo, soupeře! Do útoku, jo? Hele, ukaž se mu! Karle, jde za vás, už říkaničku! Dej to, jo! Hezky! Kolik, 3-2? Pojď z druhé strany, pojď sem! Ne. No. Pojď! Pojď k balonu, dobře! Pavle, pojď k balonu! Kuba do ruky! To, hezky! 3-3! Kluci, a dáme ještě jeden a do něj! Jde to, uvidíte! Kubo, bránu, bacha. A nedorážíme. A dlouho jedem, ne? Čo? Já jsou tady, zpátky. Hrábě, jdi na zadní. Teď. Koukej! Pojď, ale! Pojďte. Paťa, pojď, Paťa. Hezky to udělal. Ty vole. Pojď furt! Sám, až do brány! Dělej!
dobře, ale.